Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je už středa, 3. června 2020 a my naše putování po různých serverech začneme na protiproudu Parlamentních listů a samozřejmě událostmi z USA. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Černé peklo opět vybuchlo. Levicoví liberálové vedou zemi do chaosu a násilí. Poučení pro nás. Tak vypadá v uvozovkách integrace menšin. Stát vydaný ke znásilnění. Pořádek rovná se spravedlnost a mír. Na teror Antify platí jen síla. Patrick Joseph Buchanan, ex-kandidát na prezidenta USA, se ptá, proč se zrovna výkladní skříň pokojného liberárně demokratického soužití ve Spojených státech změnila ve válečnou zónu a vyvozuje z toho některé i pro nás poučné závěry. Dotaz. Jak v uvozovkách systémový rasismus proniká modrým státem, kterému po desetiletí dominují liberální demokraté? Co vysvětluje selhání demokratů, kteří v Minnesotě dlouhodobě vykořeňovali rasismus? Po páté noci plné řádění, rabování a žhářství byly kriminální živly vytlačeny z ulic Minneapolis. Kým? Těmi samými policisty, kteří byli ze strany médií neustálým terčem výsměchu a nenávisti. Tady si všimněte té jednak protiliberální mluvy, nebo tedy zabarvení v tomto článku a zároveň toho, jak nepokrytě je jednání demokratů nazváno selháním. Co vysvětluje selhání demokratů, kteří v Minnesotě dlouhodobě vykořeňovali rasismus? Jenom zase si připomeňme, že rozdělení na demokraty a republikány je takové to rozdělení, které de facto překrývá faktický stav, kdy ti lidé, kteří jsou v řídících složkách, se dělí na americké státní elity neboli neokony, nebo víceméně se to tak dá říct, čili bažiny, a druhou stranou toho boje jsou globalisté. Jsou lidé, kteří pracují v zájmu globálního zákulisí nebo také globálního prediktora. Ale tak, jak je to zde napsáno, tak zřejmě jsou myšleni právě ti, kteří slouží americkým státním elitám a ti jsou více viditelní u demokratů. Jinak jak mezi demokraty, tak mezi republikány jsou příslušníci obou dvou bažin i globálního zákulisí a stejné je to ve všech důležitých institucích. Ale faktem je, že ty americké státní elity mají vytvořené velmi silné strukturní řízení, to znamená, jsou velmi silně obsazeny všechny možné instituce nejen ve Spojených státech, ale také po celém světě právě služebníky těchto elit, čili bažin. Dokud člověk nedojde k té informaci, že ve skutečnosti ty síly, ty moci dvě, které se nyní tlučou po celém světě, nejen ve Spojených státech, že jsou to ty takzvané americké státní elity či bažiny a proti tomu globální elity, tak spousta událostí se mu zdá nejasných, protože příslušníci obou dvou těchto skupin, respektive jejich pracovníci nebo jejich výkonné složky se nacházejí tam i tam. Jakmile si toto uvědomíme, že to dělení není skrz ty dvě politické strany, ale že je jinde, tak potom je daleko snazší ty věci jednak pochopit a jednak se stávají relativně průzračnými. Není tam tolik těch kdyby a jak to že a podobně. Pokračujeme. Podtitulek. Triumf anarchie.
Bez tenké modré linie by byly daleko větší části desítek amerických měst v troskách, spálené na zem davy, které častovaly policii a jejich vozidla kameny, cihlami, lahvemi, zápalnými lahvemi a jakýmkoliv svinstvem, kterým šlo házet. Protože policisté na tyto nepokoje reagovali jako první, byli také prvními cíly kriminálních útoků a poslední obranou dodržování zákonů. Kdekoliv se museli stáhnout, následovala anarchie. Podívejte se na rozhodnutí starosty Jacoba Freye a policejního náčelníka Medária Arredonda vzdát se a opustit třetí okrsek. Když se stáhla policejní auta a policisté uprchli, do okrsku pronikla rozuřená chátra, vyplenila ho a spálila. A Amerika v úžasu spatřila triumf anarchie. Člověk si klade otázku, co na to říkal přihlížející svět. Podtitulek Citadela liberalismu. Nyní se podívejme na politické zastoupení v Minneapolis. Frey, který nařídil kapitulaci, je krajně levicový demokrat. Guvernér Tim Walz je liberální demokrat, stejně jako američtí senátoři, včetně Amy Klobucharové. Kongresmenka Minneapolis Ihan Omar je duchovní sestrou Alexandrie Ocasio-Cortez. Minnesota byla politickým domovem viceprezidentů Huberta Humphreye a Waltera Mondáleho a senátorů Eugena McCarthyho a Paula Wellstona. Všichni jsou ikony liberalismu. Při volbě prezidenta stát nehlasoval pro republikána od roku 1972. V Minnesotě neměl úspěch ani Ronald Reagan. Přesto z jeho domovského státu této citadely liberalismu Walz minulý týden řekl, pokud máme všem Minnesotanům zajistit spravedlnost, mír a pořádek, je třeba vyřešit systémový rasismus. Dotaz. Jak systémový rasismus proniká modrým státem, kterému po desetiletí dominují liberální demokraté? Co vysvětluje selhání demokratů, kteří v Minnesotě dlouhodobě vykořeňovali rasismus? Proč liberálové nedokázali vymítit rasismus tam, kde vládnou? Jsou tímto virem nakaženi dokonce i dobří minnesotští liberálové? Podtitulek Ochrnutí. To, čeho jsme byli svědky tento týden v Minneapolis, je selhání liberalismu. Vedení města a státu nedokázalo přesvědčit protestující, aby dostáli svým tvrzením, že protestují nenásilně. A když vypukly nepokoje, rabování a žhářství a začaly útoky na policii, vedoucí představitele to morálně a politicky ochromilo. Elity nedokázaly odsoudit zabití George Floyda se stejným morálním důrazem jako násilné a kriminální činy z řad protestujících. Nepodařilo se jim dostat včas do města dostatečné donucovací prostředky nebo národní gardu, ani vyhlásit zákaz vycházení nebo použít potřebnou sílu k zastavení nepokojů a rabování. V důsledku své nekompetentnosti nebo zbabělosti nechali krásné město Minneapolis jeho opatrovníci hromadně znásilnit zločineckými gengy. Proč tito vůdci dávno nerezignovali? Pro srovnání uveďme několik příkladů ze 60. let. V létě 1964 LBJ podepsal zákon Civil Rights Act. V roce 1965 byl po události při pochodu z města Selma přijat zákon Voting Rights Act. Čili tam to byl zákon o občanských právech a ten druhý o volbách nebo volební práva, o volebním právu. Poté následoval jeden program Great Society za druhým. Jak LBJ, čili Lyndon B. Johnson, prohlásil v Harvardově univerzitě, v Americe se přesouváme od rovnosti příležitostí k v uvozovkách rovnosti výsledků.
V srpnu 1965 však vypukly nepokoje ve čtvrti Watts, nejhorší rasové nepokoje od roku 1965, kdy prezident Lincoln poslal jednotky Unie, tam je chyba, čili od roku 1865, kdy prezident Lincoln poslal jednotky Unie, aby potlačili nepokoje při odvodech v New Yorku. V roce 1967 zažili nepokoje podobné velikosti Newark a Detroit. V dubnu 1968, několik dní po atentátu na Martina Luthera Kinga, byla drancována a vypalována americká města, včetně Washingtonu DC. Kernerova komise LBJ uvedla, že příčinou nepokojů, které vyšly z černé komunity, byl ve skutečnosti bílý rasismus. Za v uvozovkách tichou většinu to komentoval prezident Richard Nixon. Vypadá to, že z nepokojů obvinují všechny, jen ne protestující samotné. Také tehdejší liberálové se zdáli morálně odzbrojeni a politicky ochromeni, když došlo ke konfrontaci se zločinnými prvky, které vyšly z komunit obývaných menšinami a volících demokraty. Zdá se, že takové situace u liberálů vždy vyvolávají ochrnutí, přičemž zločiny jsou přičítány několika špatným jablkům, která se skrývají mezi všemi pokojnými protestujícími. O v uvozovkách vyzvání moci k dialogu se vede spousta řečí. Podtitulek: Co to dnes znamená? Přinejmenším uznání, že zatímco zabití George Floyda bylo zvěrstvem, které volá po spravedlnosti, platí to rovněž o zuřivé kriminalitě, která následně explodovala, ale kvůli neschopnosti odsoudit tuto kriminalitu a ochrnutí minnesotské třídy politického vedení ztratila černá komunita v Minneapolis stovky podniků, některé navždy, které jim poskytovali možnost slušného života. Liberálové mohou pojem právo a pořádek přirovnávat k rasismu, ale bez zákona a pořádku neexistuje spravedlnost ani mír. Myslím, že Patrick Buchanan to napsal velmi trefně. De facto liberálové vedení těch států, kde se nyní odehrává tolik protestů, je liberalistické a jednou z těch, snad se dá říct, pozitivních věcí, které to všechno přinese, je fakt, že spousta Američanů, takových těch normálních, dobrých, obyčejných lidí, si uvědomí, co jsou ty jejich v uvozovkách elity, ti lidé v administrativě nebo v administrativách jednotlivých států, zač. Tady to jasně zaznělo, že jsou absolutně neakceschopní. Já si tedy myslím, že tak neakceschopní nejsou, ale oni jsou pravými původci těch nepokojů, protože to je Majdan jak vyšitý, to jsou nepokoje vyvolané zcela záměrně, jejichž cílem má být znemožnění Donaldovi Trumpovi stát se znovu prezidentem Spojených států amerických nebo přímo jeho svržení. Ta situace je tedy velice nebezpečná, ale myslím si, že prozatím sbírá body hlavně Donald Trump, protože, jak už jsem říkala, lidem se otevírají oči, vidí, co jsou ti úředníci, ti liberálové zač. Donald Trump to udělal velice chytře, když sice pohrozil, že pokud si to nevyřeší sami, takže to bude řešit armáda, ale ponechal jim prostor pro to, aby tu situaci vyřešili. Takže dá se říct, že oni se teď všichni dusí ve vlastní šťávě, protože mají za úkol vyřešit a celý národ nebo vždycky lidé z toho konkrétního státu to od nich očekávají, přičemž ale oni sami jsou původci těch nepokojů ve smyslu toho, že ty nepokoje byly naplánovány a zorganizovány. V
Včera jsem vám říkala o tom, že se záhadně objevují u těch demonstrací cihly, palety s cihlami, přestože se tam nikde nic nestaví a podobně. A to jsou neklamné známky toho, že v davu demonstrujících jsou, Valérie Pěkin tomu říká, kozlové provokatéři, kteří mají právě ty nepokoje vyvolat. No a teď je to opravdu velice zajímavé, protože ti guvernéři buď tu situaci vyřeší prostřednictvím svých složek a pak jimi organizovaný Majdan utichne, anebo to nevyřeší a přijde armáda, obrazně řečeno v čele s Donaldem Trumpem. S největší pravděpodobností bude vyhlášen výjimečný stav a začnou čistky. Takže mají na vybranou buď ten Majdan, o který tolik stáli, sami lidově řečeno odpískají, anebo se budou dít věci, alespoň tak se mi to jeví. Uvidíme samozřejmě, nemůžeme vidět nikomu do hlavy a nemáme ani zdaleka tolik informací, jako mají ti, kteří jsou teď právě aktivními aktéry v této vysoce nebezpečné hře. Další článek k tomuto tématu je z dnešních Parlamentních listů. Rabujeme, protože vy jste vyrabovali Indiány a rabujete černochy, křičela v USA černá aktivistka. Prezident Donald Trump volá po tvrdém postupu vůči demonstrantům, kteří rabují v ulicích amerických měst. Ve svém projevu k Američanům zdůraznil, že umírněné demonstranty chápe, ale násilné akce v ulicích nehodlá tolerovat. Aktivistka Tamika Mallory vyrazila do protiútoku a obořila se na Trumpa, aby nemluvil o rabování, když bílí osadníci jako vůbec první vyrabovali americký kontinent. Černoši se to prý naučili od nich, takže běloši by teď prý spíš měli zpytovat svědomí. Budovy hoří, protože představitelé tohoto města, tohoto státu, raději setrvávají v nacionalistickém a rasistickém myšlení, než aby zatkli, obžalovali a odsoudili 4 policejní důstojníky, kteří zabili černého muže. Taková je realita, které čelíme, hřímala mladá Afroameričanka do mikrofonu. Na její slova upozornil server Alarm 2, nebo tedy A2 Alarm, takže Alarm. Jedním dechem však dodala, že to zdaleka není jen o 4 policejních důstojnících. Je bytostně přesvědčena, že bílí policisté koordinovaně postupují proti svým černošským spoluobčanům. Toto je koordinovaná aktivita po celé zemi, volala rozhořčeně. Proto jsme ve stavu pohotovosti, ve kterém umírají černí lidé, prohlásila Tamika Mallory. Věří zkrátka, že smrt George Floyda není ojedinělým incidentem, ale pokračováním příběhu, ve kterém umírají černí Američané. Budovy hoří nejen ve jménu našeho bratra George Floyda. Budovy hoří, protože lidi tady v Minnesotě chtějí říct lidem v New Yorku, lidem v Kalifornii, lidem v Memphisu, lidem v celé zemi, že co je moc, to je moc. My nemůžeme. To způsobuje americká vláda, instituce a lidé, kteří jsou u moci, vypálila Tamika Mallory. A všimněte si, že toto de facto, i když ona se obořila na Trumpa, ale tímto de facto podporuje, asi aniž si to uvědomuje, to, co je potřeba udělat, a sice zbavit Ameriku amerických státních elit a liberastů. Poté prohlásila, že budovy zapalují provokatéři placení státem, aby policie měla důvod zasáhnout proti demonstrantům. Takže pokud se zajímají Američané, což je ovšem sporné, o to, co se děje, no tak mohou zastříhat ušima v tuto chvíli.
Pokud úřady nechtějí pomáhat frustrovaným mladým lidem, nesmí se prý pak divit tomu, co se teď děje v ulicích. Vyplatíte podněcovatele, aby byli mezi námi, házeli kameny, rozbíjeli okna a zapalovali budovy, obvinila úřady. Existuje způsob, jak to zastavit. Zatkněte policajty, obžalujte policajty, ale obžalujte všechny policajty, nejen některé, nejen ty v Minneapolisu, ale v každé městě napříč Amerikou, kde jsou naši lidé vražděni. Obžalujte je všude, dělejte to, co podle vás definuje Ameriku, že je svobodnou zemí pro všechny. Pro Afroameričany svobodná není a my už jsme unavení. Nechoďte za námi s rabováním, to vyrabujete. Amerika rabuje černochy. Američané vyrabovali původní obyvatele, když sem poprvé přišli. To vyrabujete a my jsme se to od vás naučili. To od vás jsme se naučili, co je to násilí. Pokud chcete, abychom byli lepší, tak sakra buďte lepší vy. Uzavřela plamenně svůj projev. Se vším z toho projevu souhlasit nemusíme, ale v mnohém uhodila hřebíček na hlavičku, ať už se to týká vyhlazení původního obyvatelstva, tedy Indiánů, nebo toho, že všechny ty protesty v podstatě organizuje někdo a někdo je přímo provokuje a černoši hold se do toho nechají zatáhnout. Čili je to takový asi nečekaný informační proud, který může pomoci, domnívám se, lidem v USA i jinde pochopit podstatu problému a tím pádem nahrát Donaldu Trumpovi k tomu, aby se zbavil těch nejhorších. Další článek je z dnešního iDnesu. Armáda posiluje kolem Washingtonu, šéf policie pochodoval s demonstranty. USA nadále svírají protesty v ulicích kvůli smrti černocha George Floyda. Na demonstraci v Houstonu přišlo 60 tisíc lidí. Do průvodu se zapojil i šéf místní policie. Americká armáda přesunula na základny v okolí hlavního města Washingtonu na 1600 vojáků poté, co prezident Donald Trump nařídil mobilizaci všech dostupných civilních i vojenských sil k zastavení nepokojů. Mluvčí Pentagonu Jonathan Rad Hoffman uvedl, že armáda přesunula 1600 vojáků do oblasti hlavního města, ale nikoli přímo do metropole. Vojáci jsou na základnách v okolí Washingtonu, jsou ve stavu zvýšené bdělosti. Do operací civilních úřadů se podle mluvčího ale zatím nezapojili. Podle Hoffmana jsou mezi přesunutými příslušníky americké armády vojenští policisté a ženisté. V pondělí prezident Trump pohrozil americkým státům a městům, která dostatečně tvrdě nezasáhnou proti násilným demonstracím, že za tímto účelem nasadí armádu. To federální vládě umožňuje tzv. Zákon o vzpouře. Prezidentova slova kritizoval mimo jiné jeho pravděpodobný vyzývatel v listopadových volbách Joe Biden. Vlnu protestů ve Spojených státech vyvolala smrt černocha George Floyda. To víme. Policistu Dereka Chauvina už obvinili ze zabití druhého stupně a z vraždy třetího stupně. Nyní je ve vazbě. V úterý večer se znovu demonstrovalo v ulicích řady amerických měst. Navzdory zákazu vycházení vyrazily tisíce demonstrantů i do ulic New Yorku. Zákaz vycházení podle agentury DPA nerespektovali ani protestující ve Washingtonu. Podtitulek: šéf policie v Houstonu pochodoval s demonstranty. Kolem 60 tisíc lidí se sešlo na pokojné manifestaci v americkém městě Houston, odkud pocházel George Floyd. V texaském městě se bude příští úterý konat také Floydův pohřeb. Informovala agentura Reuters, vesměs pokojné protesty se v úterý večer konaly i v dalších městech USA, včetně Washingtonu či Chicaga.
Pochod k uctění Floydovy památky v Houstonu zorganizoval jeho přítel, rapper Trey the Truth. Akce se zúčastnil i houstonský starosta Sylvester Turner, šéf místní policie a několik Floydových příbuzných. Demokratická kongresmenka Sheila Jacksonová Leeová, která zastupuje ve sněmovně reprezentantů tu část Houstonu, v níž Floyd vyrůstal, shromážděným slíbila, že předloží v parlamentu návrh na policejní reformu. Takže v ulicích nejsou jenom samí zloději a výtržníci, jak je vidět. No a také prezident Trump žádal o spravedlnost pro Floyda, takže vidíme, jak se ty dvě strany konfliktu stále více zviditelňují. Na jedné straně jsou ty bažiny, které i samotné státy americké, Spojené státy americké využívaly k tomu, aby naplnili své mocenské ambice. A na druhé straně je USA jako stát a obyčejní Američané. Tak držme palce, ať se to vyřeší co nejvíce v klidu, protože přeformátování USA je nutností. Spojené státy nemohou dále existovat v tomto módu, kdy díky dolaru a vojenské síle rabovali de facto celý svět. A teď se, vážení přátelé, podíváme na téma, které nás neobyčejně pálí. Začneme článkem z protiproudu ze včerejška. Falešné koronabondy, záchrana ekonomiky po pandemii, finanční pomoc zbídačeným Evropanům, lež. Krádež peněz na zelené šílenství Lejnové. Chudí mají platit mejdany bohatým, to, že je náš unijní úděl. Crimson Altar přináší srozumitelné vysvětlení velkolepého podvodu, který také na nás ušila Evropská komise svým programem údajné finanční pomoci zemím postiženým pandemií koronaviru. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová vystupuje na politika v netypické roli, poučuje Evropany o životních pravidlech. Například občané států Evropské unie, kteří se před týdnem radovali z nového plánu EU na obnovu ekonomik zemí postižených koronavirem, se budou muset seznámit s důležitým pravidlem, podle něhož se sýr nabízí zdarma pouze v pasti na myši. Při současném evropském dění by mělo být toto pravidlo formulováno v poněkud jiném znění, totiž, že žádný grant není zadarmo, nicméně jeho podstata se nemění. Připomeňme si jádro konfliktu, pro nějž země jako Dánsko, Nizozemsko, Rakousko, Švédsko a dokonce i Estonsko vyjadřují svou nevoli a hrozí, že zablokují přijetí celoevropského plánu na v uvozovkách záchranu ekonomiky. Podtitulek: o co tady jde? Itálie, Španělsko a další země v uvozovkách evropského chudého jihu na samém počátku epidemie začaly požadovat od EU jako celku a zejména od Německa poskytnutí lékařské a finanční pomoci. Místo peněz a lékařů však Německo poslalo přání dobrého zdraví a vedení postižených zemí byla poskytnuta mimořádná lekce o disciplíně, evropské solidaritě, rozpočtové odpovědnosti a reformě státních institucí. V Itálii z toho začaly být značně rozladěni. Solidarita a daně v zemi byly evropské, to znamená bruselské, zatímco lékaři, kteří přišli do italských nemocnic pomáhat, byli ku podivu Rusové, Číňané a Kubánci. Italští politici, včetně skupiny starostů, dokonce napsali dopis svým německým kolegům, v němž zcela nepokrytě poukázali na žalostné vyhlídky Evropské unie jako celku a zejména pak eurozóny, pokud Řím nedostane peníze. V
V podmínkách totální hospodářské a epidemiologické krize by pro Itálii mohl být odchod z Evropské unie nebo z eurozóny spolu s nesplněním veřejných a soukromých závazků poslední možností, jak zachránit alespoň část ekonomiky nebo přinejmenším vrátit úder té části Evropské unie, jejíž politické vedení lze v zásadě považovat za spoluautora italských problémů. Podobné, i když méně patrné procesy, začaly zrát také ve veřejném mínění ostatních evropských zemí, zejména pak těch, které Evropská komise po mnoho let nutí omezit své rozpočtové výdaje a schodky. Podtitulek: Mazaný Macron. Emmanuel Macron využil situace a rychle oprášil svou starou myšlenku vydávat unijní dluhové nástroje v uvozovkách eurobondy neboli evropské dluhopisy, na něž by se mělo složit především Německo a ostatní země eurozóny s více či méně odpovědnými rozpočtovými politikami, přičemž utrácet tyto peníze bude Francie a její partneři na sociální programy a integraci imigrantů. Pouze nyní se tyto nástroje přejmenovaly na koronabondy a účelová aliance zemí, které si přály uskutečnit sen o podojení německého rozpočtu pod záminkou koronaviru, začala vyvíjet tlak na Angelu Merkelovou. Nakonec, bezesporu pod hrozbou rozpadu Evropské unie, německá kancléřka s odůvodněním, že v uvozovkách samotný národní stát nemá budoucnost, souhlasila s tím, že nové kolektivní dluhy Evropské unie by měly táhnout bohaté země jako Dánsko, Rakousko či Švédsko. Na samém počátku všechno vypadalo úžasně. Evropská komise vydá koronabondy za 750 miliard eur, přičemž více než 500 miliard rozdá formou grantů v uvozovkách chudým evropským zemím a Německo a další tahouni, kteří odvádějí do evropského rozpočtu víc, než dostávají, budou dluh splácet věřitelům. Samozřejmě se předpokládalo, že nejpravděpodobnějším držitelem těchto dluhopisů bude Evropská centrální banka. To znamená Evropská centrální banka, která v uvozovkách tiskne eura a bude-li to nutné, následně se rovnou s ní dohodne buď odepsání dluhu nebo změna podmínek, ačkoliv tato možnost nebyla veřejně diskutována. Jako v pohádce. Peníze zadarmo vyřeší všechny problémy. Italští a španělští politici už dokonce začali požadovat další částky v podobě dodatečných grantů. Podtitulek: Pánbů míní, lejnová mění. Leč iluze peněz zadarmo vzala rychle za své. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová záhy sdělila světu, že pochopitelně celý ten žebrácký banket bude muset být někým uhrazen a ten někdo budou všichni občané Evropské unie, kteří to zaplatí formou nových evropských daní povinných pro všechny státy unie. Německé státní vydavatelství Deutsche Welle k tomu uvedlo. Kompenzace výdajů by měly být financovány z nových daní nebo z v uvozovkách vlastních zdrojů každé členské země Evropské unie. Samotná Evropská komise nemůže vybírat daně. Dosud členské země EU vždy zakazovaly Evropské komisi shromažďovat své vlastní zdroje ve významných objemech. Státní příjmy a daně jsou přirovnávány k výkonu vlády a to je něco, co členské státy nejsou ochotny převádět do Bruselu. Aby získali peníze na úhradu plateb do roku 2028, navrhuje Leyenová státům Unie uvalit na své občany jakési vágní daně z plastového odpadu, emisí oxidu uhličitého a dovozů z třetích zemí, které škodí klimatu. No, vážení přátelé, když jsem před pár lety některým svým známým řekla, že jednou budeme platit za to, že dýcháme, respektive daň tedy z toho kysličníku uhličitého, tak si lidé, ti mý kamarádi, klepali
na čelo a někteří se i rozčilovali, že propadám konspiračním teoriím a kdesi cosi a už je to tady. Pokračujeme. Tak si to přeložme z jazyka bruselských byrokratů do srozumitelné řeči. Evropané budou muset dodatečně zaplatit vyšší daň za každý litr benzínu, za vytápění domu, za čínské zboží, které si koupili na úkor dražšího evropského, protože čínský dovoz poškozuje klima. A to vše proto, aby si ve chvíli koronavirové krize mohli užívat v uvozovkách bezplatný příděl peněz na záchranu ekonomiky. Podtitulek: Zelený úděl Evropanů. Ale to není všechno. Pokud Evropské komisi tato v uvozovkách daňová finta projde, mohou další upřesnění týkající se programu záchrana ekonomiky po koronaviru vyvolat mnohem citelnější újmu. Paní von der Leyenová protlačuje svůj program Zelený úděl Evropy a dokonce i během epidemie v tom horlivě pokračuje za plné podpory Evropské komise a evropské v uvozovkách odborné veřejnosti, přičemž v uvozovkách boj proti změně klimatu považuje za nejvyšší prioritu, na níž musí být zmíněné peníze použity. Ve skutečnosti vypůjčené od bankéřů za účelem snížení ekonomických dopadů koronaviru. Ve zvláštní tiskové zprávě ze dne 27. května Evropská komise výslovně uvádí, na co prioritně značná část peněz půjde. Rozvoj projektů v oblasti obnovitelných zdrojů energie, zejména větrné a solární, a zahájení ekologicky čisté vodíkové ekonomiky v Evropě. Celé by to ponoukalo do úsměvu, kdyby Evropská komise nebrala celou situaci tak vážně, jak je to jen možné. Podle S&P Global Pledge Evropská komise již nyní poptává na trhu odhady a nabídky pro vytvoření v uvozovkách vodíkové ekonomiky a pro masivní využití vodíku jako zeleného paliva. S tím je však problém. Výroba čistě v uvozovkách zeleného vodíku, jak říkají západní analytici a přiznávají evropští úředníci, je velmi drahá legrace. Už zelená energie z větrných elektráren nebo solárních panelů je sama o sobě velmi drahá a na výrobě vodíku z vody je jí potřeba více než dost. Proto je Evropská komise připravena uznat, že vodík v uvozovkách extrahovaný ze zemního plynu je v uvozovkách čistý a hoden financování a podpory. V případě Evropské unie samozřejmě z dováženého zemního plynu. Německé společnosti si už mnou ruce a bombardují úředníky návrhy na vytvoření celé v uvozovkách vodíkové infrastruktury v Německu, neboť bude vyžadovat velké finanční injekce. A je tu šance, že evropské peníze získané na boj proti důsledkům koronaviru půjdou ve skutečnosti na vodíkovou energii jak v Německu, tak možná i v Itálii, Francii a dalších zemích, na něž se v rámci požadavku udržení eurozóny také dostane. Pokud se v tomto pohádkovém plánu nic nezmění, proběhne doslova před našima očima velkolepá transformace. Program, který měl v uvozovkách vytisknout eura a rozdat je postiženým Italům, se promění v program zdanit všechny Evropany, aby za vystavené koronabondy mohli Němci nakupovat od Rusů plyn, vyrobit z něho vodík a poté ho draze prodat těmtýž Evropanům, aby nezapomínali na svůj zelený úděl. A poznámka redakce tady k tomu, není to geniální způsob, jak z nás udělat naprosté idioty a z České republiky, která ani není a doufejme, že nikdy nebude v eurozóně, hýkající oslici?
Skutečných oslů, kteří zlostně plivou na Babiše, že zatahuje český národ do izolace mimo koronavirové spásné požehnání, tu máme víc než dost, jen doufejme, že Babiš svoje odmítání koronabondů myslí opravdu vážně a vyvodí z toho patřičné důsledky. Není žádný důvod, aby si především země jižního křídla EU na své problémy, které nezpůsobila koronakrize, ale jejich mizerné rozhazovačné hospodaření v dlouhých letech před ní regulérně nevypůjčili. Argumentace v uvozovkách agentů Bruselu, typicky pan Niedermayer, europoslanec za TOP 09, že předtím nám v uvozovkách Jižané pomáhali, v uvozovkách kohezními fondy, je už přímo nehorázná. Takové Španělsko z nich sálo po dlouhá léta prostředky, které se rovnaly každoročnímu HDP celé České republiky. A ku podivu jejich argumentaci naši v uvozovkách strážci dezinformací nikde za fake neoznačí. Souboj o odmítnutí koronabondů bude nejdůležitějším úkolem Babišovy vlády. Pokud ho prohrajeme, ekonomický chomout Bruselu nám už nikdo nesundá a veselá cesta do otroctví bude otevřena do kořán. Přesně o to jde naší páté koloně, která nyní pro koronabondy tak horuje. A teď se podívejme, co na to pan Babiš. Z EU máme 809 miliard, na dividendách pryč 3227 miliard. Odpočítejte nám to. Skandální návrh Macrona. Zde jsou fakta. Článek vyšel na Parlamentních listech 1. června. Předseda vlády Andrej Babiš prý tentokrát zcela výjimečně natočil hned dvě videa, která odstartoval oslovením Čau lidi. Druhé video se týkalo rozpočtu Evropské unie a Babiš hned z kraje avizoval, že se jeho vystoupení nebude řadě lidí líbit, protože hodlá být k Evropské unii velmi kritický. Na několika číslech ukázal, kolik peněz získáváme z EU a kolik peněz odchází z Česka do zahraničí. Získali jsme asi 809 miliard. Ale na dividendách zahraničním vlastníkům českých firem odešlo z České republiky asi 3227 miliard. Tak tohle se nebude hodně lidem líbit, ale musel jsem to udělat, vysvětlit evropský rozpočet a proč s hodně věcmi nesouhlasím. Má to skoro 20 minut, je tam spousta grafů a myslím, že to pochopí každý, kdo se stará o rozpočet domácnosti, alespoň jsem se snažil. Začal Babiš zostra v úvodním textu k videu. Naposledy jsem mluvil o Evropské unii, byl jsem takovej relativně hodně agresivní a vzbudilo to velký ohlas. Vysvětloval Babiš na videu, proč se chce vyjádřit speciálně k rozpočtu Evropské unie na příštích 7 let. V českém mediálním prostoru se prý k EU vyjadřuje řada lidí a podle Babiše šíří spoustu nesmyslů, protože nikdy neseděli na jednání prezidentů a premiérů či ministrů financí, takže nevědí, jak se v Bruselu věci odehrávají. S rouškou na obličeji poté zaměstnance i seniory ujišťoval, že dělá vše proto, aby se měli dobře. Vy dobře víte, že jste mě volili proto, abych bojoval za české zájmy a já bojuju za české zájmy. To je moje role a dělám maximum proto, aby naše země prosperovala, aby se naši lidi měli dobře, aby důchodci měli vyšší důchody, zaměstnanci vyšší platy a tak dále. Oceňoval sám sebe Babiš. Poté se konečně dostal k rozpočtu EU a konstatoval, že na finanční období 2014 až 2020 činí celý rozpočet 1082 miliard eur a z toho Česká republika může čerpat 32 miliard eur. Problém vidí v tom, že na příští 7leté období se počítá s balíkem
1100 miliard eur, ale Česká republika by z toho měla dostat jen necelých 26 miliard eur, tedy o 6 méně než v současném rozpočtu. My máme dostat méně, protože jsme zbohatli, poznamenal k tomu premiér s tím, že se vychází z údajů o hrubém domácím produktu každé členské země EU. Nechci teď polemizovat o tom, že je to nespravedlivé, protože HDP nezahrnuje odliv dividend. Z naší země odchází každý rok strašně moc dividend, poznamenal Babiš v narážce na zahraniční vlastníky mnoha českých firem, kteří si nemalou část toho, co každý rok vydělají, vezmou do své domovské země. Jde o podniky, které do roku 1989 vlastnil stát, ale protože by je často nedokázal udržet nad vodou a odpovídajícím způsobem konkurovat zahraničním firmám, rozhodl se tyto podniky prodat zahraničním zájemcům. Babiš by byl raději, aby peníze, které v Česku zahraniční vlastníci vydělají, investovali u nás. Bylo by spravedlivé, aby se ty dividendy odpočítaly, vyjádřil svůj názor Babiš. Poté otočil a prohlásil, že chápe to, že my jako bohatší země dostaneme méně než například Rumunsko. Beru to, jsem solidární, chápu to, že ti, kteří jsou bohatší, by měli dostat méně, rozumím tomu. Ujišťoval své diváky a mohutně přitom gestikuloval rukama. Pokud se vám někdo snaží vymývat mozky, že jsme nesolidární, tak je to nesmysl, doplnil předseda vlády. Pak si vzal kruce graf, na němž chtěl ukázat, že se Čechům, Moravanům a Slezanům členství v EU jednoznačně vyplatí, protože do EU sice posíláme finanční příspěvky, ale z peněz daňových poplatníků ostatních členských zemí dostáváme podstatně větší obnos na dotacích. Takto jsme od roku 2004 získali asi 809 miliard. Já tedy neříkám, kolik z toho demoblok rozkradl v minulosti. Ty aféry z minulosti rýpl si do pravicové opozice ODS, KDU, ČSL, TOP 09 a STAN. Jedním dechem dodal, že zahraniční investoři v Česku na dividendách vydělali 3227 miliard. To je bohatství z práce vás a vy jste mě zvolili, abych bojoval za vás. A to je můj argument. Minulý rok odešlo 283 miliard dividend. Někteří říkají, že bychom s tím měli něco dělat, ale s tím se nedá dělat vůbec nic. To je podle smluv. Proto jsou ty investice pro zahraniční investory tak výhodné, protože oni u nás platí lidem asi 1/3 toho, co vyplácejí lidem ve svých zemích, vysvětloval Babiš v narážce na platy českých zaměstnanců v porovnání se zaměstnanci z Francie, Belgie, Německa a dalších zemí. To jsem tedy zvědavá, co z toho nakonec vyleze, ale doufám, že si pan Babiš dělá, připravuje půdu pro to, aby mohlo dojít k nějakým změnám v tomto ohledu, anebo minimálně, aby lidé věděli a až přijde na lámání chleba, tak aby odhlasovali odchodnou z Evropské unie. Proč jinak by s těmito čísly seznamoval? A také není to poprvé, kdy o tom hovoří. Stává se to poměrně známou informací. Respektive ještě třeba před rokem o tom věděli jenom lidé, kteří sledovali Alternativu, ale vzhledem k tomu, že to pan Babiš takto pouští do éteru, tak už o tom určitě má povědomí daleko větší počet lidí. Ale zase, aby si to lidé zapamatovali a také, aby si uvědomili, co to ve skutečnosti znamená, tak je nutné, aby to slyšeli vícekrát z více úhlů pohledu, vícekrát vysvětlené a podobně. Myslím si, že k tomu to jednoznačně směřuje a to by bylo samozřejmě velmi dobrou zprávou.
Po chvíli do rozpočtu EU Babiš zamíchal i koronavirus a smíchal klasický rozpočet EU s finanční pomocí plánovanou v souvislosti s pandemií koronaviru. Tento německo-francouzský plán počítá s tím, že se do ekonomik členských zemí EU napumpuje 500 miliard eur, teď už víme, že nejen 500, ale dokonce 750, přičemž země, kde je vyšší nezaměstnanost, dostanou více peněz. A právě to Babiš považuje za absolutní skandál, protože Česko mělo v porovnání se zbytkem EU takřka nulovou nezaměstnanost. Tady je stabilní podnikatelské prostředí a nízké daně. A proč my za to máme být penalizováni? Vypěnil premiér. Tedy nevím, kde vzal, že tady máme nízké daně, když naše daňové zatížení, jak je všeobecně známé, je jedno z nejvyšších na světě. O něch 500 miliard se má vyčerpat mezi lety 2021 až 2024. Ale kdo má připraveno tolik projektů? Já si myslím, že nikdo. Poznamenal k tomu premiér s tím, že tyto půjčené peníze bude splácet další generace po roce 2028, kdo ví jak dlouho. To poslouchejte hlavně vy, mladí, požádal Babiš. Prý absolutně nesouhlasí s tím, aby se EU takto zadlužovala. Volal potom, aby si každá země půjčovala na finančních trzích a platili úroky podle míry svého zadlužení. Pro Českou republiku by byl tento model relativně výhodný, protože naše míra zadlužení je v porovnání s Francií či Itálií podstatně menší. Můžete všichni na Twitteru řvát, ale snížil jsem dluh a to je skvělý výsledek, pravil Babiš. To, co považuji za absolutně skandální, je, že se někdo vymlouvá na virus, že má vysokou zadluženost, že má vysokou nezaměstnanost a že se mu nevede dobře. Přitom, když to porovnám, jaké důchody naši důchodci a jejich důchodci mají, tak oni mají násobně vyšší důchody a mají násobně vyšší zadlužení. Takže my jsme solidární a byli jsme solidární v rámci koronaviru a pomáhali jsme ostatním zemím jako jedni z mála s tím zdravotnickým materiálem, rozohňoval se před kamerou předseda vlády. Já mám pocit, že si někdo chce půjčit z evropského rozpočtu, abychom také naši část ručili. Já si myslím, že si členské státy musí půjčovat na finančním trhu. My přece nemůžeme za to, že ty země nehospodařily posledních 20 let moc dobře, pokračoval v kanonádě. Podle projednávaných plánů by měla Česká republika garantovat 1,57% z předpokládané půjčky, což je asi 317 miliard korun, asi 30 tisíc korun na každého českého občana. A s tím Babiš zásadně nesouhlasí. V rámci tohoto plánu nám EU nabízí 518 miliard, ale za podmínky, že si půjčíme z EU 290 miliard, ale já si nechci půjčovat, ať si každý půjčí, kde chce, ale té eurozóně nechtějí na finančních trzích půjčovat, proto dělají to, co dělají. A média už tady spustila strašnou kampaň, jak jsem nesolidární, rozčiloval se předseda vlády. Poté si vzal k ruce článek Hospodářských novin s titulkem Babiš a Orbán společně proti Bruselu. Česko a Maďarsko jako jediné rovnou odmítli plán Evropské komise na oživení ekonomiky. A nešetřil ostrými slovy. Tohle je sprostá lež, Bakalova sekta, vybouchl nad titulkem. Pravdou podle Babiše je, že proti plánu na koronavirovou pomoc jsou kromě Česka země jako Finsko, Švédsko nebo Nizozemí a Dánsko. Babiš má za to, že finanční pomoc spojená s koronavirem by se měla rozdělovat až poté, kdy bude jasné, jak koronavirus zasáhl jednotlivé ekonomiky EU. Proč se ten klíč
klíč teď mění a šije se to na míru některým. Já jsem tedy pro české důchodce, pro české zaměstnance i pro české obce, které dostávají peníze z Evropy, zopakoval Babiš znovu s tím, že se EU zadluží zbytečně. Nakonec se ještě jednou vrátil k myšlence rozdělování peněz podle nezaměstnanosti v jednotlivých členských státech za posledních 5 let. My jsme úspěšní a teď za to máme pikat? Ty bohaté země mají před námi náskok. Oni neměli 40 let komunisty, jako jsme měli my. Kdybychom jeli po roce 1948 tak, jak jsme jeli před druhou světovou válkou, tak bychom určitě patřili mezi nejbohatší země Evropy i světa. O tom jsem přesvědčen. Rýpl si nakonec do komunistů, o které dnes opírá svou vládu. Vážení přátelé, to je opravdu nechutné, jak někteří lidé dokážou lhát. Nebyl to sice přímo pan Babiš, kdo tuto republiku nechal rozkrást a vyrabovat, nicméně on z toho také měl svůj desátek. A kdyby alespoň mlčel, kdyby skutečně všichni ti, kteří se o to zasloužili, v cizím žoldu mlčeli. Ale jinak... Na druhou stranu rozhodně buďme rádi, že se Andrej Babiš staví k těm koronabondům tak, jak se staví, a doufejme, že se vykroutíme nejen z koronabondů, ale nakonec i z celé Evropské unie. Ještě jedna zpráva ze včerejška z večera na toto téma. Babiš ostře konferoval s belgickým šéfem EU. My jsme chudší země a ještě máme za ostatní splácet. Premiér Andrej Babiš dnes, tedy včera, jednal s šéfem Evropské rady Charlesem Michelem o unijním fondu obnovy a o víceletém evropském finančním rámci. Za Visegrádskou čtyřku zdůrazňoval, že jsme chudší země a je proto nutné vyjasnit podmínky úvěrů, které chce Evropská komise rozdělit mezi země EU. Babiš dnes na dálku jednal i s předsedy vlád zemí Visegrádské čtyřky. Říkali jsme Michelovi naše názory, že je potřeba vyjasnit ty úvěry, za jakých podmínek to je. My jako V4 na to ještě nemáme úplně jednotnou pozici. Sdělil s tím, že V4 bude pozici ladit ve čtvrtek 11. června v Brně. Chybí nám tam podmínky úvěru, jak se to má splácet, kdo to má splácet, dodal premiér. Předsedové vlád V4 prý stále nemají veškeré informace, aby došli ke shodě na společném postupu. Jednoznačný postoj je v tom, že my jsme chudší země a že zkrátka se má pokračovat v konvergenci a vyrovnávání bohatství v rámci Evropské unie. To tenhle návrh fondu obnovy nezabezpečuje, sdělil český předseda vlády. Babiš už dříve odmítl, aby ve vzorci hrála velkou roli nezaměstnanost. A tak dále, to už jsme četli. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám krásné odpoledne a potom samozřejmě i večer a všechny dny, které jsou před vámi. Mějte se moc fajn.